Vrcholí další vlna epidemie. Nákaza se přitom už od podzimu silně šíří i mezi dětmi. A i když je pro ně nemoc většinou mírná, komplikace čím dál častěji nastávají několik týdnů poté. Takzvaný PIMS syndrom, který může vést až k selhání srdce, už v Česku diagnostikovali 500 dětí. Ve většině případů dosud zcela zdravých. COVID u dětí se teď stal i tématem prezidentské kampaně. Jeden z kandidátů tvrdí, že zdravé děti COVID nijak neohrožuje a rodiče, jejichž potomci skončili v nemocnici, označil za panikáře. To si matka jednoho z dětí, již právě leží na áru, nenechala líbit. Téma pro Václava Crhonka. Vypadalo to, že má nějakou prostě příhodu břišní, bolesti v břiše, v horečky 39, tak to v jedné nemocnici vyhodnotili jako střední virózu, byla 3 dny doma, nic se nezlepšovalo, tak jsem šla s ní sem do nemocnice Motol a už si nás tu nechali. 7letá Vilma byla až doposud zcela zdravé dítě. Teď tráví na áru motolské nemocnice 2. týden. Všechno začalo jako běžná viróza několik týdnů potom, co prodělala COVID. Doteď dýchá s kyslíkem, potřebovala podporu srdce jako většina dětí, které se tam dostanou. Je to prostě, napadne to všechny orgány, napadne to všechny orgány, celé tělo bolí, to jsou neskutečné bolesti. Jiné město, stejná diagnóza. 9letá Eliška Škrýpalová se covidem nakazila v prosinci. O měsíc později skončila na jednotce intenzivní péče v ústecké nemocnici. Vidět týden dítě napíchaný kanilama, kdy každý den dostávala po 12 hodinách injekce vlastně do bříška, do ramen, kamkoliv se dalo, kde se ještě netvořily modřiny a boule, kdy téměř každý den plakala a bála se jakýkoliv lékaře, který vstupí do místnosti. Tak to bylo náročné. Eliška už je z nemocnice doma, lékaři ji ale sledují dál. Bude dál v léčení, dál bere prášky, samozřejmě to neskončilo těmi 9 dny. A dál bude chodit na nějaké kontrolní odběry zřejmě a na kardiologii, na reumatologii. Předpokládám, že bude sledovaná, snad už to bude dobrý, ale je fakt, že nikdo neví. Diagnóza? Obě dívky prodělaly takzvaný zánětlivý PIMS syndrom. Ten se může u dětí objevit po nákaze covidem. U dětí samozřejmě ten průběh není dramatický až na ty, které mají PIMS syndrom, což určitě kolegové v řadách poslanců znají, ví, že je to velký problém, ví, že na to děti umírají, že jich neumírá málo. V České republice jich to 500 dětí zhruba, co má tento syndrom diagnostikovaný, není to úplně jednoduché. A je to onemocnění, které je takzvaně multisystémové, postihuje mnoho různých orgánů v lidském organismu, ale to, co je nejzávažnější, že postihuje i srdce a může vést k srdečnímu selhání. Ten rozvoj toho postižení srdíčka může být poměrně rychlý. Viděli jsme ze dne na den. Jeden den dítě vypadalo, že má chřipku a prakticky nemělo žádné ani biochemické známky postižení srdce a druhý den se začalo dostávat do srdečního selhání, naposledy minulý týden v pátek. Poměrně nové onemocnění, se kterým se v Česku po covidu potýká stále víc dětí. Třeba v pražském Motole, kde se koncentrují ty nejtěžší případy takzvaného PIMS syndromu, už léčili víc než 80 takových dětských pacientů. Projevy jsou přitom různé. Měli jsme tady 2 děti, které byly operovány, jakoby náhlá příhoda břišní, jakoby zánět slepého střeva to vypadalo. Bylo to klinicky zcela nerozlišitelné, proto dítě šlo na operaci, dá se potom říct zbytečně, protože to vypadalo jako zánět slepého střeva, ale byl to tedy ten zmíněný PIMS. Také jsme měli dítě, u kterého se to prvním příznakem byly halucinace. Se nejedná o žádnou epidemii, ale vidíme to častěji, než jsme to viděli a asi to kopíruje ten nárůst toho výskytu a s nějakou setrvačností po té infekci. Takzvaný PIMS syndrom, ale není to jediné, co děti po prodělané nákaze trápí. Synovi režisérky Kamily Zlatuškové spustil prosincový covid silné astma. Prosina to znamenalo, že vlastně musel teďka přestat do konce sezóny hrát hokej, ve škole nemůže chodit do tělocviku, nebo by neměl, nechali jsme jenom jeden kroužek, i tam je paní učitelka velmi opatrná, co se týká té fyzické námahy a musí vlastně jako přes den inhalovat de facto vlastně dva druhy takových jako inhalátorů. Měli jsme dneska zrovna tady slečnu s maminkou, nevím, jestli můžu říct, že nechtěli do televize, ale velmi krásně líčili, jak dcera onemocněla vlastně tím covidem, což bylo lehký
nachlazení, jakoby se dá říct klinicky. No, ale s odstupem asi 3 týdnů začalo rychle bušit srdce, objevila se tachykardie. Zdravotní potíže dětí po covidu. Mimořádně citlivé téma, kterého se aktivně chopil nový kandidát na prezidenta Karel Janeček. Tvrdí ale, že zdravé děti covid nijak neohrožuje. Je naprostá pravda, že covid zdravé děti neohrožuje. To platí navzdory zmanipulovaným článkům a titulkům. Na to zareagovala Adéla Elbl, matka Vilmy, která už víc než týden bojuje o život kvůli onemocnění PIMS způsobeným covidem. Populisticky hledá voliče ke své kandidatuře. Já myslím, že jemu je to jedno, co plácne. Stojíte si zatím? Stojím si zatím. Samozřejmě. Všechno platí s nějakou malička, to v tomto případě epsilonovou, bych řekl, matematický výhradou. Jedno z mnoha milionů dětí může být ohroženo a ano, je pravda, že některé malé počty dětí, které jsou jinak zdravé, mohou mít těžší průběh, mohou mít i takzvaný PIMS. To už nejsou, když mluvíme o těch dětech s PIMS, tak to už nejsou úplně malé počty. Vlastimil Válek, minister zdravotnictví, mluvil o 500 dětech, které ano, už tohle potkal. Ano, ale je to malý počet? Ne, ale většina z těch dětí jsou děti, kteří již předtím byli nemocné, měli slabší imunitu. S tím ale nesouhlasí lékaři, kteří tyto děti léčí, ani jejich rodiče. Jsou to v drtivé většině původně zcela zdravé děti bez těch takzvaných komorbidit, sportující, jakoby normální populace dětí. No jasně, že byla úplně zdravá, je to naprosto zdravé dítě, dokud jí nepotkala tato onemocnění. Další Janečkovo tvrzení je o dětech v nemocnicích. Ani ty děti v nemocnicích nejsou v ohrožení. Je to výsledek paniky rodičů, kteří jdou do nemocnice, jakmile má dítě teplotu. Hele, sorry, kdo si vezme kněžku lásky, já samozřejmě to respektuji, je to fajn, ale ať mě nevykládá o takových věcech, nebo mě. Jako, ať to vykládá komu chce, ale na mě je ten člověk příliš ezo mimo, jako, sorry. Tím se taky stojíte. To jsem neřekl, to vím, že bylo, to bylo v jedné diskuzi, jsem se nevyjádřil přesně, uznávám. Část dětí, ano, je ale to tak. Ale jsou ty rodiče panikáři? V okamžiku, kdy přivedu dítě se 40 horečkama do nemocnice, tak jsem panikář? Já vám rozumím, ale skutečně tomu tak, a to vím právě od doktoru i třeba z nemocnic, jsou případy právě rodičů, které vzhledem k tomu strachu jdou s dětem do nemocnice, oni se vám radši nechají, i když standardně by to dítě bylo doma. Ti, co přišli k nám s tím syndromem PIMS anebo s jakýmikoliv následky po covidu, tak myslím, že přišli včas a věděli, proč sem jdou a nebylo to přehnaná historie. Pandemie je zatím Janečkovo hlavní téma v kampani a například vědci z nadačního fondu Neuron ho již dříve označili za popírače vědeckých důkazů, který zlehčuje průběh nemoci COVID-19 u dětí. To není součást mojí kampaně, není to kvůli mé kampani a není to pro mě výhodné. Je to nesmírně škodlivé, nesmírně nezodpovědné. Myslím, že to je svým způsobem forma určité provokace a potřeby se zviditelnit. Nepochybně to přináší velké škody. Kolik případů syndromu PIMS i dalších postcovidových komplikací přinese mutace Omikron, zatím nelze odhadnout. Eliška i Vilma už jsou z nejhoršího venku. Než bude všechno jako dřív, ještě potrvá. Je veselá, hraje si, učí se. A teď vlastně 3 dny už chodí zase zpátky do školy, takže mezi kamarády, já myslím, že psychicky už na tom mnohem, mnohem líp. A tak je to zase prostě zpátky to moje dítě. Ale nevíme, co bude. Takže sledovaná je a bude, za to jsem moc ráda. Už je to lepší, znamená, že už se dívá, občas něco odpoví, jako, ale z postele nevstane. A nesměje se ještě, jako je to ještě na dlouho.